Já vím, že jsem říkal, že třetí díl měl být poslední, ale jeden mi tam psal, že ať pokračuju, aspoň 2 díly natočím ještě. Ale už opravdu budou to 2 poslední díly, takže dneska je to 4. díl, Critical Strike Portable, zase se k tomu vracíme, takže single player. No, chcete... No, dáme zombie a dáme rád novou mapu, aspoň. Aspoň nebude to aspoň nebude stejná mapa, víte co. Tak, jak bude vypadat. Jsem zvědavý. Tak už se nám to načítá. Dobrý. No. Tak už se načítí map. Jo, aha. Tak. To budu... Si stlumím ještě zvuky, omlouvám se. To vyřeším. Dobrý. Tak, abyste mě slyšeli. Víte, jsme v kuchyni. Někde na nějaké polici, kde se dávají jídla. Ale počkejte, my se dostaneme ven. Ven se dostaneme. Jo, tam jsou, vidíte? Vidíte přesně kuchyň. No, jo, je to kuchyň, no. Tady pozor, tady znáte sporák. Takže to zabije okamžitě. Cože to nezabíjí? What the fuck? A mě jo, že? Fakt logic lidi. Mě to zabíjí a já ne. Když oni jsou úplně jak já, jenom nakažený. No. Nevím, co bych vám mohl povídat. Příští týden nebo i v pondělí, v úterý vydám video z hry na pařbou první díl. Budou to hry, které prostě vám ukážu, jak jsou dobrý a jak bude budou zadarmo nebo to. Ale já budu všechny zadarmo, to vám přísahám. Takže se nebojte, žádnou korunu tam do toho nedáte. Tak jdou tady. Ještě by mohl být tým deathmatch. Prostě fakt jeden týpek napsal, že se mu to líbí, že je mám pokračovat. Že už ještě udělám další dva díly, takže já už fakt poslední. Já vím, že tam je user. Ne, jsem postarou, to je jedno. Stejně nehrajem multiplayer, tak mě to jedno. Dobré. Jdou další. Viděli jste, co jak vyskočil? Jestli jste to teda viděli. Dobrý. Musím přes to přejít. Vidíte, jak mě to zabíjí. No. A jo, vidíte, já mám jako 50 a polovinu, takže to je. Ale vidíte, že to fakt zabíjí. Zabije vás to po nějakých 20 sekundách nějak. Aha, voda. Umí banda. O, dres spíš. Vadlo máme v koupelně. Co to je napsaný tady? Když to otočím. Black. Blue. Black. Černá krev. Beans. Co? Černá krev. Nebo já nevím, co to má číst takhle, ale to je naopak, hej, ten hrnek. Cože? Ne takhle? Headshot. Ale lidi, pokud už budete psát, že chcete další díly, tak pak bude 5. už fakt už poslední. Neslibuju, že budou další díly. Tenhle 4. a 5. poslední. A pak už vám neslibuju. Protože jako, víte co, to je z té hře není moc dodat. Kdyby to byla nějaká jakože příběhová hra, tak nic neříkám.
Ale víte co, jako prostě to jako... Už mu dám headshot. Lidi, všimli jste si, že když dáte headshot, tak ho zabijete až na 3 rány. Na 5, aha. Všimli si toho? Ne, třeba na 1. To je divný. Tohle byla třeba na 5. Se divím, že úplně žijou. Takže to. A další díl z Geometry Dashe se můžete těšit na příští týden, protože teďka to natáčím sobotu ráno, takže video bych měl nahrát nějak do 11 hodin. Jak to všechno budu stíhat, rendering a tak, protože když to stříhám v programu, tak mi to trvá nějakých půl hodiny méně. Pokud to renderuju na YouTube, tak mi to trvá nějakých 10 minut. Pokud to zpracovávám jakoby video celkově, protože vytvářím teda to video a upravuju, tak to mi trvá půl hodiny. Exportování to mi trvá nějakou 10 minut možná, nebo 15. Vidíte, jak se hemžijou? Se hemžijou jak ptáci. No, pojďte sem. Ještě kolik máme? Kolik máme? Ty vole, 6 minut. Tak jo lidi. To budou krátký díly, jo, docela. Ale ty hry na pařbu to bude taky 10 minut. Toho jak vám to budou takhle. A v každém videu hry na pařbu jeden díl budou dvě hry. Abychom se nezatěžovali. Dáš si mě srandu? Tak jo lidi, až mě zabijou. Nejsem nejlepší v předívání proti zombíkům, takže jako nedívte se, že mi to nejde. Ale jo, zatím je to v pohodě. Ne, on mě zabil. Tak jo, já půjdu do menu. Takže doufám, že jste vám teda ten můj 4. díl na Critical Strike Portable líbil. Pokud nám dejte like, odběr, budu rád za sdílení. Takže u 5. dílu a posledního dílu se setkáme, takže čau.